tomto místě máme fantastickou příležitost představit nový Čplas veřejnosti a ukázat právě to, kde se spájí příroda s technologií. Za oblíbené produkty v řadě Novage Plus jsem si oblíbila sérum, zelené sérum, a pro mě teda jako top z téhleté řady. Na nové řadě Novage Plus se mi líbí právě ta variace, kterou můžeme vybírat při výběru produktů. Můžeme potřebovat jiný produkt pro oční kolí a jiný produkt pro zbytek obličeje.